Konec spekulacím. Víme, který pohon je úspornější a rozhodli jsme se vám to dokázat v našem testu. Nechali jsme si přivést identická auta, jedno s benzínovým pohonem a to druhé s LPG namontovaným v prostoru rezervy. Oběma našim šoférům jsme dali 200 korun a poslali je natankovat. Zatímco Petr do svého Fiatu s benzínovým motorem nalil pouhých 5 litrů, Vladimírovi čerpadlář natankoval víc než 2krát tolik. Otázkou je, který z vozů dojede dál. Benzíňák má sice nižší spotřebu, ale bude to Petrovi stačit? Jako na rovinu, já jsem od jak živa benzíňák. Na plynu tak maximálně vařím, doma nějaký dobrůdky, smažím jitrnice. Tak na tuhle sázku jsem pak zvědavej. Za 2 kila jsme natankovali a nechci nějak machrovat, ale myslím si, že Petr s benzínem proti nám nemá šanci a že bude mít nějaký problém. Na rovinu, jako my chlapi jsme kaubojové, máme rádi v rukách tu pistoli, jo. Sami to znáte. Máte pistoli, zandáte, vychutnáváte si ten tok toho benzínu, té pohonné hmoty a že bych někde bral plyn. Ne. Ale plyn je prostě v pohodě. Prostě natankuju plyn, sešlápnu plyn a jedu prostě na plný plyn, ale hlavně šetřím kapsu. A to dneska nejvíc cením. Při městské spotřebě nízká spotřeba, při velké rychlosti na dálnicích nízká spotřeba. Prostě to nemá chybu. Podle mě teda, já to nevím, možná se spletu dneska, možná, že přiznám prohru, ale já si myslím, že plyn je takovej línej, nemá to tu šťávu. Prostě ten benzín má to odpich, má to grády. A když jedu, tak musím být pánem silnic, pánové. Musím být král, musím být panovník, jet. A ne se s tím loudat, jak nějaký velbloud, nevím. Cestou, necestou, polem, nepolem, jedu za tebou, milý Péťo, malotraktorem. Přiznávám, plyn je levnější, je tam toho víc, má tam toho Vladimír kolega víc, ale já jedu úsporně, neženu to, netúruju to, tím pádem si myslím, že by to mohlo dopadnout tak jako půl na půl, že bychom mohli dojet stejně. Ne-li možná já díl. Aby byl výsledek našeho testu korektní, po 50 kilometrech jsme oba naši šoféry prohodili a také jim prozradili, co čeká poraženého. Hodina pucování aut na pumpě. Slyšel jsi to? Tohle je jízdanku. No. To je šepot květin. Ne. Perfekt. Já jedu svištím jak blázen, kamaráde. Já jedu, šetřím kapsu, rozumíš, jo? Nicméně hodně štěstí. Mám pro tebe připravený kýbl. Co? Nejsem žádný mlíko. Jedem. Asi bych to možná neměl říkat v rámci naší peprný sázky, ale jako má to docela odpich, ten plyňák, stejně jako benzíňák, což mě teda upřímně překvapilo. Napadá mě možná taková jedna podlost, že bych kolegovi sešláp plyn, aby měl větší spotřebu. Ne, budu férovej. Schválně, jak dopadne naše sázka, protože mate celou hodinu někomu auto se mi opravdu teda nechce, navíc v téhle zimě, to říkám na rovinu. Takže mu to asi opravdu fakt sešlápnou. No, tak si jedu. Je to benzín, pro mě žádná změna. Výkon, tah, stejný jako s plynem. Nemám s tím žádný problém. Co tvrdím od začátku, já šetřím svoji kapsu. Co to je tady? Ty vole. Pro boha. No, tak tady se prohrál taký benzíňák, vám povídám. Jasný tohle. Ale. Co pak se to děje? No je to jasný. Došel nám benzín. Haha. Teď jsem fakt zvědavý, co mi k tomuhle řekne. Co je? Pane Petře, jsem opravdu zvědav, co mi k tomuhle řekneš.
můj benzín, takže Fuč, já benzín, fuč a ty hodinu meješ auta. Já se z toho omeju! Auto s pohonem na LPG se stává vítězem našeho testu. Vladimírův vůz dojel i při vyšší spotřebě skoro o 75 kilometrů dále. Ale ani to pro něj nebyla konečná. Stačilo přepnout na druhou benzínovou nádrž a svištělo se dál. Výsledky testu vidíte v naší tabulce. A co poražený Petr? A na co jezdíte vy?